Hezky, vítám vás u dnešního videa a dneska zase rozbaluju. Teď už po druhým řadě, teď jsme točili Brandus, takže teďka je na řadě Glenn's Box, který mi teda dneska došel. No a ten už dlouho nebyl, takže jsem fakt zvědavá, co v tom bude. Tak jo, jdeme otvírat. Tady máme dneska. Takže mám tady nějaký časopis Krásná a zdravá. Pak asi pročtu, co tady bude. Třeba to je něco zajímavého. Pak pročtuju. Další časopis nebo katalog, je to nějaký jako extra tlustý. A je to nějaký časopis Top Class. V tom asi budou nějaký, jo. Tady auta. Tady jsou boty. Dominikánská republika. A tak dál, a tak dál. To pak taky nějak prolítnu. Tak a co tady tady máme? A tohle se vždycky hodí a je tady od Puru. Co chtěla říct od Puru, je tady jar. To mi asi trošku odporuje. Prostředek na mydí nádobí od Puru. Duo Effect Power proti mastnotě, nějakým připeláninám. Jo, taková ta typická voně, jak bubly vlastně, tak to je super. Další věc. Oho, tak to jsem nečekala, že tady jako bude. A je to nějaká knížka. A je to Návrat domů od nějaký... Ježišmarja, co to je za jméno, pro boha? A od nějakého autora či autorky. Já si... jo, od tohohle. A je to román o lásce, předcích, dějinách a osudových zvratech. No, světový bestseller. Tak to nevím. Tak třeba se na to, já mám teďka takových knížek, že tohle si přečtu tak za 7 let. Uvidím, to jsem teda jako překvapená, že tady tohle to je. Uvidíme, třeba to bude dobrá knížka, jako pokud jste ji někdo četl, teď to mi vidět, jestli jako je dobrá nebo není, nebo jaká je, jestli jste ji někdo vůbec četl, já jsem o ní třeba nikdy neslyšela. Dál, tady máme Mixa Baby a je to nějaký čistící olej pro body a vlasy, asi nějaký atopický exém, to vypadá, jo. Jo, určený pro plece sklonem k atopii. Tak to by mohlo být dobrý, to asi využiju. Což mohl, asi by to mělo být neutrální, si myslím, že to není ani parfumovaný. Ne, není, není, tak to bude super. Uvidím. To by nemuselo být špatný, i když tohle bych mohla věnovat kolegyni, ona má právě nějaký exém lupenku, nevím. Tak třeba by to pro mě bylo dobrý, že by to nevysušovalo a tak. Že já to asi nepotřebuju, si myslím. Tak mám tady další věc a to je krém od Garnier Botanical Cream s růžovou vodou pro suchou a citlivou pleť. Tak to je přesně to, co mám. Takže to by mělo být super. A nevím, jestli to neměla na hru nějaký takový. 96% ingrediencí přírodního původu. Očmuchám, očmuchám. Takhle vypadá ten krémik. A voní úplně tak jemně, určitě pak hrozně příjemná vůně. Jo, tak ten bude super a myslím, že krémy od Garnier mě vůbec všechno tak jako vyhovuje od toho Garnieru, takže to bude určitě bezva. Tak co dál, to máme. Ježišmarja, už zase tohle, to už jsem tam jednou, myslím, měla a bylo to hrozný. Nebo spíš jsem to nepoužila, protože mi to smrdělo. A je to deodorant od Borotalko. Nevím, jestli je to ten stejný, co jsem kdysi měla. No třeba už mi to po těch letech jak bude vonět. A nebo ne. Já nevím, co mi to připomíná. Tak dětský zásyp.
jako ono to voní, ale jako nedokážu si představit jako, že jako deodorant. Když tohle je lepší než to, co myslím, jsem měla. Tam to mi přišlo, já myslím, že tam to smrdilo hrozně. Tohle aspoň tak připomíná nějaký deodorant. No, to by možná nemuselo být tak špatný. Zkusím to, jestli to snesu a uvidím. Tak, další. O, co to je? Mám tady nějaký doplněk stravy, granula, bohatý zdroj přírodních minerálů, vápníků a hořčíků v optimální poměru, obohacený jodem, podporuje organismus a přispívá k psychické pohodě. No, to se bude hodit do práce. Takže to je nějaký doplněk stravy od firmy, nevím, Gold. Dávkování dospělí jedna lžička denně na lačno nebo mezi jídly. Děti od 3 let poloviční množství. Složení uhličité vápenatý a hořečnatý, glukóza, jodid draselný. Jo, tak hořčík je na to dobré, no. Jo, tak to zkusím a uvidím, co to se mi udělá, jestli budu tak moc v pohodě. Tak, už tady jsou nějaké pidi-midi věcičky, vzorečky a tak. A tady je něco o sebamedu. A vypadá to na nějaký mýdlo na intimní party. Jo. Takže nějaký intimní mýdlo od sebamedu. Jen takový nějaký vzoreček. Pro citly. Tak ty. Tak, ještě to je rozkrušný. Takhle madečka ty, to je jenom. To je hezký. Jak to maličký. Tak, pak je tady zase další nějaký vzoreček a je to od značky Neostrata. A je to nějaký anti-aging. Nějaký hydratační krém proti stárnutí, no. To asi poputuje dál, si myslím, že to já se zatím nepotřebuju. No, co by ne. Dobrý. To se budeme vidět. Někam to poderuji. No a pak už to jsou 3 vzorečky a je to značky Fenial a je to tělový olej, tak to určitě vyzkouším teďka v zimě, jak jsme takový sušenky, tak to by mohlo být super. Tak tady jsou takhle 3 vzorečky olejíčku. No, to by mohlo být dobrý. Tak to vyzkoušíme. Tak a tohoto už je teda celý boxík. Já myslím, že jako docela dobrý. Jako všechno ráda vyzkouším, je to takový zajímavý, že tam dali i knížku. Fakt mi o tom, když tak napište, pokud jste to četli, nebo jste o tom něco slyšeli. Páč, já o tom nevím ani prd. No a těším se, až teda všechno tak jako vyzkouším. A dám vám třeba vědět pak ve vlozích a tak. Takže já se vám těším zase u dalších videa, mějte se krásně a ahoj!